přátelé, jsou tady Vánoce, svátky plné očekávání, rozjímání. Zapomeňme alespoň na chvíli na politiku, zapomeňme na prezidentskou kampaň a věnujeme se svým blízkým. Posaďme se s nimi, proberme s nimi jejich starosti i radosti a vzpomeňme také na ty, kteří nemají to štěstí a musí trávit Vánoce sami. Pozvěme je třeba k štědrovečernímu stolu, kdy to půjde. Dovolte, abych vám popřál krásné vánoční svátky a všechno nejlepší v novém roce. Já se připojuji s přáním krásných Vánoc a všeho dobrého v novém roce. A užijme si to.